Ahoj. Všechno v pořádku? Jo, jen ve dveřích je taková menší parciální negace totální kontinuity materiálu. Mhm. Adélo! Navštivte týden vědy a techniky. Nikdy nevíte, kdy se vám získané vědomosti budou hodit. Tak já vám děkuju, jak se vám líbilo krátký film. Dobrý, viď? Totiž je to o vás. Já to téměř pokaždý, když začnu mluvit o vědě, připomínám vám, občanstvo, že vy jste ze celého vesmíru, možná velmi pravděpodobně nejsložitější, nejkomplexnější, zároveň nejšikovnější shromážděný molekul, který vůbec kdekoliv celý vesmír existuje. To znamená, že já nyní stojím. Já teď stojím v časový prostor, který jsem obkloupen taková molekuly, který jste vy, který umí dělat tolik zajímavé, krásně věci, že je mi ctí, že jsem s vámi. A připomínám vám, že vaše prvkový hmota, který tvoří vás a vaší molekuly, jsou takhle složitě komplexní jenom kapička v času. Jenom krátké chvíli. A váš krátké chvíli je příležitost, abyste dělali něco skvělého. A proto je to pro mě ctí tady být s vámi. A proto jako bych rád poděkoval všechny učiteli, kteří přišli dneska za vaší práce, taky jakoby přispívá k tomu, aby jsme dostali co nejvíc vašich molekuly. Taky, ano. Já
Taky bych rád poděkoval Akademie věd České republiky. Já patřím do jedného ústavu Akademie věd České republiky, kde já bádám, snažím se aplikovat svoji molekuly k někému zajímavého výzkumu. A zároveň je to bohatá půda pro šikovné mladé duši a mozky, kde můžete i vy najít si svou výzkumnou život třeba v Akademii věd České republiky. Zároveň velký dík patří paní Dáše Septonová, který sedí tady dopředu za její zásluhy. Tomáš Vacek, kolega z Adeto, britská rada, nebo Dáše je z britské rady, poděkuju britskou radu, i British Embassy, so the British Council and the British Embassy. Jsem stále Brit, jsem stále Evropan, rád poděkuju této organizaci skvělý za jejich podporu, které umožňují dneska mluvit o, budeme mluvit o vlastně the big and the small. Takže malinký a velký. Protože když já jako chemik, který se snaží pokupit co nejvíc, jak my fungujeme, jak funguje jiné sloučeniny, které existují, které jsou, nebo které my můžeme tvořit v našich laboratořích, je důležitý se uvědomit, že my pracujeme na skálu velikostí o nanometrech. Často se slyší o nano něco, asi pokupíte, že je to velmi malinkatý. Takže v jeden metr je miliard nanometru. To znamená, že já jsem zhruba 2 miliardu nanometrů vysoký, necelý. 2 miliardy. To je jako počet, jako celý Číňaní a Indiani dohromady, kdyby skládali jeden po druhým celý. Kdyby oni měřili jenom 1 nanometr, tak by bylo velikost jako já třeba. A takže když v laboratoři mluvíme o molekulách, musíme být schopní pozorovat, chápat věci, které mají velikosti 2 miliardkrát menší než já. Abyste měli konkrétní přehled, když pojedeme na druhou stranu toho škálu, víte, jak by to vypadalo, kdybych já bylo ne 2 miliardkrát menší než já, ale 2 miliardkrát větší než já, tak bych byl, to byl by můj pohled na Země a Měsíc. To je zhruba 4 milion kilometrů, čili 2 miliardkrát větší než já, vzdálenost naše Zemi. Abyste měli tu skálu v hlavě, to je lineární skálu. Takže stejným způsobem, jak jsme daleko za naše Země, koli aby jsme byli 2 miliardkrát větší, když chci pozorovat molekul, musím mít 2 miliardy, to stejná jakoby, v rozdílu velikosti, dolů, to malinkatý, jako malinký věci. Ale i v těch malý svět, a možná ještě k přirovnání, vlastně, když podívejte se na vaše nechty, koukejte teď. Každý vteřinu vaše nechty porostou o 1 nanometru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nanometrů jsou větší už. Od té doby jste tady byli, jako to jsou už stovky nanometrů. Ale když se pozorujete, jako koukejte, vidíte to nanometru navíc? Další nanometru navíc? Třetí nanometru? To není vidět, že? To se není jako, když jako koukám na molekul, nejsou vidět. Dokonce, protože nic není vidět, který je nad 400 nanometrů velikostí pro naše oči. Takže opravdu to je těžké výzva. OK. Ale podíváme se na ten big and small. Proč? Protože nakonec konců v chemii alespoň na velikosti opravdu záleží. A tady mám pro vás, možná začneme se opravdu tou nejmenší molekulu. A to mám tady. Tak to pouštím tady, jak vidíte, jak jsou malinký, tak jsou i lehoučky. Tady mám balonky obsahující nejmenší molekul, které je známo, který máme, který vůbec existuje. A to je
Není helium, vodík, takže vodě, H2, to je molekul, nemluvím o atomech, ale molekulách, takže vodík. A vodík je ještě 10x menší, jeden molekul vodík je 10x menší než 1 nanometr. Jo, takže mluvíme opravdu milinkatý velikosti. Takže to znamená, že tady opravdu vejde velmi, velmi hodně, hodně těch molekul vodíku. A vodík je vlastně, tam jsou 2 atomy a každý atom vodíku vypadá, když podívat se nahoru, vidíte tohle, tak uprostřed, to není úplně do skálu, ale byste měli představu, nebo možná vidíte i tady, ne, tady, dobře, dobře. Tak uprostřed máme jeden proton a kolem proton v té celý takový oblach, jako se může pohybovat ještě jeden elektron. Takže jeden proton uprostřed je své jádro, jeden elektron, který probíhá okolo, občas jako se najde, je pravděpodobně, že se najde i uvnitř toho protonu. To je velmi zvláštní vlastnosti kvantum mechaniku. Ale je to nejjednodušší atom. A když 2 z nich se spojují, máme molekulu vodíku a ty se sdělují svoji elektrony a vzniká se chemická vazba mezi těch 2 atomů. A tyto molekuly se vibrujou, pohybujou se, to je velmi velký dynamiku. Těch miliardů molekul, které jsou tady, se do sebe srážejí a tvoří ten objem balónek. A tam sedějí, jsou celkem šťastní. Ale takový malý molekuly bývají reaktivní. Dokonce, když dáme trošku světlu dolů, když ještě rozhýbám těchto molekul ještě o trošku víc tím, že dávám trošku energie, tak vidíte, že dojde k nějaký chemickou reakci. Takže malé molekuly vodíku v tu chvíli, když jsme se je dali do ještě většího rozhybu, oni se urychlovali jejich rotace a pohyb a když našli v okolní vzduchu kyslík, další malý molekul, 2 atomy, je to asi o 40% větší než molekul vodíku, stále nad 1 nanometr, tak když narazil do kyslíku, narazil takovým rychlým způsobem, že došlo k nějaký výměna elektrony, získali jsme další malé molekuly, vodu, molekuly vody a uvolnili jsme trošku energie, které těch původní molekuly měly v sobě. Tak podíváme se na ten kyslík, protože bez kyslík tato reakce by, tento výbuch by se nestalo. Kyslík je, jak říkám, malý molekulu, asi o 30% větší než je vodík. A je molekul, který my používáme pořád, dokonce když teď dýcháte, vydechnete se, nadechnete se, tak dáváte do své plicí mnoho milionů molekul kyslík a vevnitř, jako jde přes vaše plic, kde je krevní tok a v krvi jsou molekuly hemoglobin, tam jsou atomy železa, které zachycují molekuly kyslíku a vezme tyto molekuly kyslíku přes celé tělo, zvlášť je důležitý do mozku. A my spotřebujeme toho kyslíku pro oxidace různých energetické molekuly, o které budeme bavit potom. A tato oxidace uvolňuje tu energie, kterou potřebujeme. Abyste mohli vidět takový zřetelné verzi tato chemie, který vy použijete, uděláme takovou ryknou snídaní spolu s kyslíkem. Tady mám velmi zdravou snídaní, já už jsem starý fotr a musím se starat o sebe, takže nemůžu mít takový sladké příliš snídaní, takže mám tady suchaři, aktiv, křeký rolky, abych vypadal jako ona. OK. A tak já to rozkousám, samozřejmě ne v puse, abyste to představte, že to je můj břicho, takže dávám 2, tak to ještě málo, možná 3. OK.
A máme to v naší, už jsme spapali celý snídaní bez másla, bez cukru, bez jakýkoliv energičejší molekul. A tady mám trošku kyslík, který jsem vymražil, totiž pomocí kapelný dusík, který má minus 196 stupňů Celsia, můžu vymrazit kyslík a výsledek je taková nádherná modrá kapelena. A nechám to, vlastně to se saje do naše suchaře. Abyste viděli trošku, možná tady budete vidět ten kyslík, když kyslík má minus 186 stupňů. Možná vidíte, Tommy, můžeš jít na tom, do close-upu? Možná vidíte, to má jemnou modrou barvu, je to velmi krásné. A jak vidíte, kyslík má je krásný oxidant, takže když vlastně máme tady plamen, když to hasnu, dávám do kyslíku, ještě jednou. Nebo takhle. Takže v přítomnosti kyslík, jak vidíte, podporuje hoření o dost. Jedná se o koncentrace molekul, takže tady je 20% kyslíku v tlak, který má normálně atmosférický. A když přidám to množství kyslík, jak vidíte, hned se splamuje. OK, takže máme tady to kyslíku a tady mám kyslík z naše snídaní. Abyste viděli, kolik je energie v takový dietním snídaní, dáme dolů světla, 3, 2, 1. Ano. Jo. Takže to je kyslík. Takže máme ty nejrozšířenějších molekul. Mimochodem, vy jste 60% kyslík. 10% z vás je vodík. Vodík je nejstarší prvek, který existuje. Vodík, který máte v sobě, 10% vás, je pravděpodobně starý jako vznik naše vesmíru. Velmi starý, tak mluvíme o mnoho miliardů let. Tak a tyto dvě rozšířených molekul má zajímavou chemie, který uvolňuje energie, který umožňuje i další chemické dění, zvlášť na naše planetě. Ale další malý molekul, který určitě znáte, jaký je ten největší množství plynů v naší atmosféru, je dusík, ano. A dusík je N2, takže má to velmi podobné velikosti jako kyslíku. A já mám dusík, jsme zvyklí, že dusík dýcháme kolem sebe. Samozřejmě ten dusík můžeme i ochladit až do toho, že přeměnuje se na kapelina. Tady máme tu dusík, kapelinu. A kapelinný dusík je nejchladnější sloučenina, který máme k dispozici na naší planetě. Má to podobné teplotu jako na Neptun. A proto dusík umí různých věcí zajímavé dělat, jako je třeba toto. Tady mám krásné růži. A možná, když se podíváte tady, jestli půjdeme na detail, to moje. Vidíte, že je to živý, je to pružný a krásné. A když ovšem ochladíme, občas to dělám třeba s jeden z vás, že bych vám celý ponořil do dusíku. Ale když vlastně ponořím můj růže do dusíku, hned ten dusík, který má teplotu minus 196 stupňů, vlastně odebere, zpomaluje ten pohyb, který mají molekuly v naší růží. Růží možná vám zdá, že jsou velmi jako statický, že nehýbou se, ale v skutku ty molekuly se jsou jako v pohybu neustále. Když ponoříme do jiný sloučeniny nebo směs nebo v dusíku, tak ten
energie se odebere a zpomaluje se proto ten pohyb molekul. A výsledek je něco, který je naopak velmi křehké. A který snadno se tak bohužel rozbije. Tak to je naši dusík, ale já dokonce rád a často používám doma dusík k tomu, abych vytvořil nejrychlejší smrzlinu na světě. Viděli jste to někdy? OK, takže smrzlina je na základě smetana. Takže dám tam trošku smetanu. A ještě další. Takže máme naše smetana a ještě pak k tomu mám trošku cukru, aby to bylo sladké. Je zajímavé, že my lidi, když najíme něco, které je tučního, vložně jenom tučný, jako tuk, to se nedá sněst. A když, jako, nebo když máme tam jenom misi cukru, nedá se to sníst. Ale když smícháte dohromadu cukru a tuk, tak už se dá sníst hodně. A je to takový podvod, který naše mozek dělá. Je to nezdravé přece, ale chutná to dobře. Takže mám trošku cukru tam, možná ještě malinko navíc, ať máte energie. OK. Možná ještě jednu smetana přidáme. Nejsme žádný trokáři. OK, já mám rád, chcete čokoládovou anebo rozinkovou? Já jsem všiml, že Češi moc nemají rádi rozinky, že? Já mám názor, že něco v vaše milonost jako národ se stalo s rozinkama a od té doby prostě rozinky nepapáte a to je záhada. OK, mám chocolate chip, půjdu jako chocolate chip. OK, takže zatím, já nevím, jestli já půjdu k směnku Tomášovi. Tomáši, pojď se podívat, abyste viděli. Pojď sem. Tak vidíte, je to takový tekuté. Ano, druhý kameran. Máme tolik kameranů, že... OK, a teď přidám dusík. Možná může mi někdy pomoct od někoho. Může slečno. Pojď mi pomoct. Na. Čau, jo, děkuju. Jak se jmenuješ? Betty. Jak? Betty. Betty. Tak dám ti tohle z toho pro zicha. Jo, OK. A dám ti ještě, ty budeš míchat. A já přidám dusík, ano? Tak dáme první palku, tak já naleju. OK. A míchej. Super. Ještě. A co se vlastně děje teď? To není něco ze Harry Potteru, ale... Micháme. Tam nějaký zvláštní smetan, který funguje jako saponát, koukám. No a naše ochlazené dusík se odebere tepelnou energie, ty molekuly, ty velké tukové molekuly se začíná zpomalovat svůj pohyb, než z toho stane právě zmrzlinu. Může se podívat? Hele, děláš to dobře, ale jako musím ještě Co to je za smetana? Začíná být tuši. OK. Jo, máme tam i růži. Nevadí. Zkus to, míchej. Ještě přidám.
To je velmi úsporné způsob, jak vytvořit. OK, super. Hele, koukej. Tak, necháme ten nepořádek tam. To je takový ice cream pancake. A pojď se ochutnat. Obě. Co myslíš? Že jo? Hele, takže já ti dám trošku. A... A vezmeš i pro kamarádku. Tak. Tak to je, dáme pánovi, nejrychlejší zmrzlinu na světě, který existuje. A tady máš i maminku, takže prosím vás. A já budu poprosit Dáše Septonová, aby mohl mi pomáhat. A třeba, Dášo, ty můžeš, pojď tady a ty můžeš jako připravit zmrzlinu pro lidi, kteří chtějí ještě u toho naše přednášku něco najíst si. Tady pro maminku. Super, Dášo. A výborně, já ještě přinesu. Takhle se uklidí v chlap, jako i doma si, to je v pořádku. OK, takže jsme viděli vodík a kyslík a dusík. Všichni jsou malinkatý molekuly. A když my je kombinujeme, dostáváme zajímavé reakci. Pojďme se znovu podívat se na reakce mezi vodíku a kyslíku. A k tomu bych potřeboval nějaký pomocníka. Tady, bylo nejrychlejší, to bylo rychle, děkuju. Tak pojď nahoru. Ano. Ahoj. Jak se jmenuješ? Kamča. Tak půjdeme tady, protože už je tam nepořádek. Já vezmu... Tady mám takový misku. Takovou misku. A v ní je vodě. V ní je voda. A já potřebuju ještě, jestli můžeš dát tady nahoru... Ano. A ty už máš brýle na sobě. Takže to je dobře. Já akorát si dám, zdovolím i ty listy. Jak říká můj vedoucí doktorát Michael, dobrý chemik, živý chemik. A já bych potřeboval od tebe, abys dělal následující. Já přidám do vody malinké množství vody, jár. OK, a já bych potřeboval, aby šla dolů takovým způsobem a krásně namíchala vodičku. S jakoby svou prostě elegance vysytit ty molekuly vodu mezi prstama a s respektem jako chemička. A zatímco to činíš, já tady vzadu čerpám vodík. Asi tolik vodíku a přidám tam polovin množství kyslík. Tak. A nyní máme směs dvakrát větší množství vodík k kyslíku. Tušíte, proč si dvakrát větší množství vodíku k kyslíku? Ano, řekni to na hlas. Protože H2O. Tady. Aha. Protože H2O. Správně. Protože H2O, to je syntéz vody. Takže použijeme nejrozšířenější molekuly, které máme, aby jsme vytvořili další molekuly, které dobře znáte. A přitom vidíte, že uvolňujeme hodně energie,
Protože dokonce tato směs výbušné molekul je používá při raketový pálovo, je to raketový pálovo, se používáme, aby jsme dostali do vesmíru. Takže já bych potřeboval, abys vzal do dlan tyto molekuly, které máme, a trošku to otevřít takhle. Ano. 3, 2, 1. Děkuju. Cože? Utřít? Hele, tady můžeš. Tady učeš. Normálně tady. Tak, super. A já ti odzbrojím. Výborně, děkuju. Ještě jednou děkuju. Já taky. OK, tak jsme měli, to znamená, jsme měli vodík, kyslík, dusík, vodu, 4 malinký molekuly. Znáte někdo tady další malý molekul? Malý molekul, ano, kdo křičte na hlas, kdo znáte další důležitou malou molekulu? Helium je atom. Co třeba malé molekulky, které mám vlastně aj tady? Oxid uhličitý, ano. Takže OK. Ticho. Čas bude všechny, tady je zmrzleno dost, takže ticho. Ale pojďme k oxidu uhličití. Oxid uhličití je velmi zajímavý molekul. Jak má to vzorec? CO2. Čili má ten molekul kyslíku plus ještě atom uhlík v tom. A vlastně ten atom uhlíku je uprostřed tyto dvě atomy kyslíku. Máme tam lineární molekul CO2. A tato molekul je velmi stabilní na rozdíl s kyslíkem. A proto se používá na uchovávání různých jakoby jídelné věci a dokonce nápoje. A ještě má to zajímavý vlastnost, že oxid uhličitý se aj rozpustí trošinku do vody, do různých nápojů. A když se to rozpustí v vodě například, tvoří mírní kyselina, který je nám velmi chutná. A do šampusu tam natlačujeme hodně oxid uhličitý. Ten tlak tady ve vnitř je asi 5x větší tlak, které máme teď nad sebe, atmosférický tlaku, a téměř 3x větší tlak, než máme v našich pneumatiku v autě. Tak když to otevřu, právě proto je tam tolik molekul oxidu uhličitý pod takovým tlakem, že když máme ve vnitř 5x větší tlak než venku, co se dělá ty molekuly oxidu uhličitý? Chtějí dostat ven. Takže tady máme náš únik molekuly oxidu uhličitý. A když to naleju, co tady vidíme na vrch, tady když máme na bublinky. A ty bublinky jsou bublinky oxid uhličitý. Takže pojdu, vidíš to, Tommy? Jo, vidíme ty bublinky, to je únik oxidu uhličitý, náš další malý molekul. Ale ještě pořád je tam takový zajímavý ekvilibrium, takový na rozhraní naše nápoje a vzduchu. Tam je ekvilibrium, kde na ten povrch nápojů molekuly oxidu uhličitý se snaží unikat ven
a vyrovnávat ekvilibrium množství oxidu žlutého okolního vzduchu a rozpustění vevnitř naše nápoju. A vidíte, že tam jsou ty bublinky, které začínají na spod toho skleničku. A to je, kde jsou nějaký nano vadičky toho sklo. A tam tyto molekuly oxidu žlutého, které jsou rozpustní vevnitř, se můžou shromáždit a vytvořit kritický hmotu nebo kritický počet těch molekul, které dokáže vytvořit bublina a jít nahoru. Je zajímavé, že můžeme tento únik oxidu určitý velice pomáhat. A jenom potřebujete nějaký sopku. A nebo, jak mám já, jestli vidíte taky na kameru, tady mám, anglicky je to lava stone, takže ten po sopečný výbuchu, ten nový typ jako kámen je hodně bublinkatý, protože je kvůli únik různých plynů a má takovou ošklivý tvár. A já to používám ve zahradě, ale podívejte se, když ten tvár nebo ten ty povrchy jsou velmi porozní. A porozní povrchu velmi pomáhá stlačené oxidu určitý vevnitř nápoj, aby se uvolnilo. Takže když to přidám vevnitř, podívejte se. Vidíte rozdíl teď, jak se uvolňuje oxidu určitý nyní o 106. A to je jenom tím, že teď jsme dávali šanci těchto rozpustně molekuly, malý molekuly oxidu určitý, aby se unikly velmi účinným způsobem ze naše skleničce. A víte test pro oxid určitý? Jsme viděli test pro kyslíku, že jo? Když kde je kyslík, tak víc hoří, ale kde je oxid určitý, naopak nepodporuje hoření a hasne se. Takže jako důkaz, že skutečně tam je oxid určitý, blížím se k tomu plynu. Ne to na povrch a jak vidíte, se to hasne se. Takže toho oxidu určitý vevnitř se uniká z naše kapelna a vytvoří ten plyn. Ten plyn se sedí, je to těžký plyn, sedí na povrchu a hasíná se naši plamen. Takže to je oxidu určitý, které naopak než kyslíku má velmi mírný efekt nebo umírující efekt, že spíše nepodporuje chemické reaktivitu. Místo toho podpořený chemické změní uchovává energie v sobě, což může být nebezpečný tím, že když máme příliš v naše atmosféře, do sebe pohlcuje a zdržuje energie příliš a vede se k globální oteplování. Ale tady je další malý molekul, který je hexafluorosýry, SF6, který je ještě účinnější než oxid určitý jako skleníkový plyn. Ještě lépe do sebe pohlcuje energie a uchovává energie v svůj molekulární vazby. A tím pádem ještě víc je to stabilní molekul. A má velmi zajímavý efekt na lidi. Například. Dobrý. Takže SF6 nyní se obsadilo moje plice a je tady v krku a tam, kde jsou moje hlasivky, kdy se vibrují. Ta vibrace se zpomalují a následně zpomaluje se rychlostí zvuku, prodloužuje jednotlivý tónu zvuku, který doráží k vaší uši a ta změna v tlaku cítíte jako hluboký hlas. Takže jsem vám ukázal některé klíčové malinkatý molekuly, vodík, kyslík, které jsou oba velmi
aktivní chemickým způsobem, rádi sdělují svoji elektronické hustoty a tvořej nových molekul, je tam podpora chemické reakce. A potom máme dusík, který je velmi mírný, nechce reagovat, ale jak se vám chutná mimochodem to zmrzlinu? Dobrá, tvoří dobrá zmrzlina. A pak máme oxid uhličitý a SF6, které nepodpořuje téměř žádná chemie, je sama v sebou spokojený, nemá potřeba nějak změnit svoji elektronické oblahy a dojít k nějaké chemické reakce. Je ovšem jeden způsob, který na naší planetě, který existuje, které mění právě oxidu určitý na takový střední velikosti molekulu. Molekulu, který je pro nás velmi důležitá, a to je, co jste teďka trošku jedli, cukr. Ano, ano, cukr. Takže tady máme cukr. Cukr je možná ještě dá se říct malý molekul. Tady je jejich prostě strukturu. Má tam 24 atomů. Jo, čili je to dost větší než vodík, ale kombinuje právě uhlík s vodíkem a s kyslíkem. To znamená, že má v sobě hodně energie, které použijeme. A vlastně, co vyrobí na naše planetě cukr a cukry? Fotosyntéze. Je to takže rostliní využívající energie ze slunce, který padává jako světlo a používá to světelné energie, aby bral oxid uhličitý a vodu, dvě malé molekuly, a tvořili cukr. A ta cukr, prosím, my můžeme využít, ale co vlastně se děje, když představte si, že jste rostlin. Vemte si opravdu, jako já nevím, kus trávu nebo rhododendrum, a nevím, nějaký strom ve zahradě, v parku. Vaše životní práce, vaše cíl, vaše jakoby hodnotu je ukonávat fotosyntézi pořád. Nadechnout si oxid určitý, brát vody a stopový množství jiný prvky do sebe, přes vaše kořeny do sebe a užívat se pod sluncem a používat to energie jako ten hanácí síl, aby jsme vytvořili cukru. To je tvůj job. Ale když to děláte dobře, samozřejmě už máte více cukry, než potřebujete vy, a když dáváte třeba do vaše plody. Takže je přebytek cukru. A co myslíš, děláme, když máme přebytek něco? Když máme přebytek něco v chemii, často necháme je polymerizovat. Dáme je do řetězů molekuly, které se opakuje jedno pro druhý. Takže máme jeden molekul cukru, druhý molekul cukru, držíme se ručičky, další molekul cukru a vzniká se přirozený polymer cellulose. A cellulose, průměrní molekuly cellulose, to jsou velký. To jsou třeba tisíce molekul glukózy, které jsou spojené dohromady. Takže jejich velikost už jsou samozřejmě vidět. Jejich velikost jsou desítky tisíc krát větší než molekuly malých, jako je dusík a vodík a kyslík. Kdybyste byli velikosti dusík nebo kyslík, vy byste koukali na molekulu cellulose, by bylo daleko větší, než když vy koukáte na Everest, který je asi, Everest je asi 4000krát větší než vy. Tyto molekuly by bylo dvakrát, třikrát vyšší než Everest. By šly úplně až k vesmíru, přes naše atmosféru na země koule. Tam byste koukali. To obrovský molekulu cellulose. Velkým obdivem. A cellulose je naprosto skvělý polymér, molekul, který dává rostlin stavební materiál, de facto,
používá to, aby se ještě porostlo větší, větší, větší. A my využujeme už tisíce let polymer cellulose, když vyrobíme papír anebo tvoříme různých látků pro oblečení. Ale nedávno se stalo takový chemické inovace s polymer cellulose. Víte, co se stalo? Já vám předvedu. Jeden den byl nějaký chemik a on byl ze Švýcarska, jestli můžeme tady svítit trošku. A on se jmenoval Schönbein, což je německý pro krásná noha. Takže pane doktor Krásná noha, on dělal nějakou prostě chemii a trošku se to vylilo a používal hadřík, který byl mimochodem z polymer, který je cellulose, a utřel prostě pracovní desku a nechal tu vysušit. Vypadalo takto. A nechal tu vysušit. A když se bylo, ono to nechal vysušit tak, že nechal na plotinu u svého milovanou manželku. A když se bylo vysušené, pak náhle to chytlo. A to se stalo. A zjistil, že tam je velký rozdíl mezi, když máme obyčejný cellulózu a nový typ cellulózu, který vymyslel. Jestli můžu poprosit, kdo ještě by rád to vyzkoušel. Tak pojď ty. Čau. Tak jestli můžu to jenom podržet, tak na špičku takhle. A víš, jak se to dělá? Pojď sem tady trošku. Drž to nahoru. Jenom z jednu ruku. A až to začíná pálit, tak to pustíš. 3, 2, 1. Pustíš. Dobrý? Takže chceš to ještě jednou? Pust to dřív. Dřív, jo? Neboj se. Jakmile se spal... 3, 2, 1. Dobrý. tu chemie se udělal, nemůžu najít moje... Jo. Ta chemie se udělal vlastně bylo... Vlastně to je dobrý, já to pustím. Je to o polymerech. Vidíte, jak se pohromadí? To je, jak funguje polymery. Každý štít je jako jeden molekul glukóz. A samozřejmě, když pojde nějaký voják, který stál sám, nic. A když shield wall, stojete vedle sebe. Nále stanete se armáda, který prostě má šance vyhrát. A dokonce... Essentially, an army will surround themselves in shields, so they almost become like a... No, takže antický Římaní i Vikingové používali stejný taktik, jak dělá třeba rostliny. Když měli víc vojáků, spojovali dohromady do nějaký větší, koordinovaný, připojený, spojený celek. A když těla i molekuly mají to stejné vlastnosti, jsou silnější, mají nějaký výdrž, něco dokáží dělat lepší. Ale zpátky k tomu cellulose, který používal pan Krásná noha. A Krásná noha potom následně, vlastně on hrál v svého laboratoře s dvěma kyselinama, syrovkou, no vlastně já vám nebudu říct jako ten celý recept, jinak budu mít problémy. Takže hrál se se dvěma typu kyselina a když to utřel s hadříkem, nechal to vysušit, má takový nový typ cellulose, který tomu říkám nitrocellulose. A
on zjistil, že má to velkou přínos. Tím, že se to zhoří velice rychle, a to je hlavně tím, že potom v té celuloze přidal spousty atomů kyslíku a dusíku, který popořuje toho rychle hoření, tak zjistil, že má velkou přínos pro bitvy tehdejší doby, kde třeba bylo hodně bitvy na loďstvo, kde byly hodně kanóny a oni používali střelný prach a střelný prach při střelbu vytvoří hodně plynové látky, které tvoří takovou velkou mlhovna v ten celý patro, kde pálejí se svoji kanonama. A výsledkem bylo, že velice rychle nebylo vlastně vidět. Tento cellulose, nitrous cellulose, umožnil nahradit střelný prach pro tohleto. A hned armádě, který se využíval tato inovace, se stal lepší. Protože mohli střílet a nebylo žádná kouř všude, aby nemohli vidět. Zároveň, když se bojovali na zemi, když se střílelo, hned nějaký tvůj pozici, kde jsi byl, kde jsi střílel, hned bylo odhalena kvůli ten velký prostě oblak kouře. Náhle se nitrocellulose, gun cotton, jak se jmenovalo, tak náhle jsi byl super tajný. Nebyl jsi vidět. Takže to je zajímavé, protože to je jeden z těch prvních příkladů, kde nějaká chemie vedl k nějaký inovace podle nějaký nový vlastnosti, které náhle oslovilo spousty lidí a vytvořil hodně peněz. Takže lidi začali pokupit, že v té oblasti polyméru jsou tam různých zajímavých možnosti. O pár letů dál se stal zajímavý výzva. To jsou biliardové myčky, billiard balls, říkám to dobře? Koule, biliardové koule. A tyto biliardové koule, to je historický caution, do not use these balls immediately, a bladibladibla, ty jsou vyrobené z, nebo ví někdo tady, z čeho se vyrobilo? Billiard balls, biliardové koule. Ano. Woo! Mám tady nějaký dárek, který můžu ti dát, chcete nějaký smetona nebo rozinky? Dobrý. Takže ano, ze slovonivána, jako tusk ze slony. A, takže právě proto byly velmi, velmi drahé, velmi, velmi drahé a velmi, a dokonce ještě velmi drahé, takže to znamená, že jenom ty gentlemany, jako ty gentlemen's clubs in London mohli jako zahrát. Ale jakmile se začal rozšiřovat tato hra, pak byl následně velký problém, že lidi zabili slony, jenom aby dostali jejich slonivonina, aby mohli vytvořit třeba takový koule. Což bylo samozřejmě, což je a bylo velká škoda. Tak byla výzva. Někdo, nějaký bohatýho milovník biliardu, se rozhodl dá svůj peníze, nabízel 10 000 dolarů, a to je před, já nevím, 150 let, což bylo hodně peněz, 10 000 dolarů pro člověka, který vymyšlí nějaký náhrada pro tyto biliardové koule. Samozřejmě to vyhrál chemik. No a takže nějaký chemik, on se měl Hyatt, pan Hyatt, on četl o tu celuloza, tato zajímavá výbušné polyméru a začal s tím hrát, dělat nějaký různých jiných chemií, až vytvořil první takzvaný thermoplast. To je polymer, který se dá dokonce přizářátím, aby se to zatavilo do kapelné fáze téměř a potom toho zataveného polyméru se dá nalít do jakýkoliv formě a tvořit jakýkoliv tvar, který chcete. Takže na základě této nitrocelluloze, první jakoby polymer, který nebyl úplně jakýsi přirozený,
tak vytvořil camphor nitrocellulose, který byl ten thermoplast, z který dělal první umělý bilardový koule. Byl to velký hit, získal 10 000 dolarů a náhle více, daleko více lidí mohli hrát biliardu. Čili díky chemie bylo takový demokratičtější způsob, jak hrát biliardu. Ovšem, částečně tento nový polymér uchovává tato vlastnost, že se to rychle hoří. Takže nebylo úplně neobvyklé, že hráli se gentlemani biliardu a nále jeden z těch kouli se takhle splamilo anebo vybouchlo dokonce. A jsou zajímavé články, jsem viděl, že to stalo v Americe, v Kolorádu. A vy znáte v Americe, každý prostě chodí s jeho zbranama. A oni se hráli, jeden jako biliardový koule se explodovala. Oni si mysleli, že někdo střílí, začali jakoby střílit navzájem a vedl se k 12 mrtvých. Dnešní době by volil Trump. Takže to jsou zajímavosti tím, že náhle tu chemie vedl k různých inovací, které zlepšuje podmínky pro, jestli to je biliardové hry, anebo pro různých armády, o dost. Vám teď vám ukážu teď další přirozené polymer. A to je, poznáte tohle, co to je, jak se jmenuje, to je silk hedvábní. A jak se jmenuje ty takový malinký žižálu, který vytvoří hedváby? Housenky. Jo? Tak jo. Tak hedvábní housenky, který vytvářejí taky, to je přirozený polymer. Tentokrát ten monomer, ten základní část toho opakující se unit, nebylo cukr, ale bylo to nějaký amino acid, čili který je ten základní stavební unit pro našich proteiny. Tak a vezmu si tyto aminokyseliny a dávají je do velký, prostě nádherný, dlouhý polymer, do hedvábní. A hedvábní má krásnou, na rozdíl, to je takový levný materiál, který je celkem těžký, zvlášť, že to je takový namočný do smetenu, ale hedvábní je lehoučký, že jo, lehoučký, je krásný, občas průsvitný, a je to velmi elegantní, dámy to rádi nosej, mužičky rádi koupí své milované manželky, něco se hedvábní, hezky se spí ve hedvábní sheets. No a hedvábní jako polymer má neobvyklé sílu, ale zároveň neobvyklé lehkost. A to znamená, že bylo ideální materiálu, nejenom pro šatičky pro dámy, ale bylo to ideální materiálu i pro parašuty, padáky. Ideálně pro padáky, protože samozřejmě, když skočíte z letadlo, potřebujete padák, který je lehoučký a silný. Takže hedvábí měl ty kombinace vlastností, které byly perfektní. Takže když jste padali z letadlo, vždycky komnej se hedvábní toho padáka. No, to bylo v pořádku, dokud nebylo při druhým světovým války náhle velká poptávka pro něco, který nahradí tyto vlastnosti, nahradí hedvábí. Protože samozřejmě hedvábí se vyrobí přirozeně na daleko východu. A během druhé světové války tato část naše planetě byl pod kontrolou nepřátelské síly a naše vojenské síly potřebovali hodně těch podáků, aby se pomáhali třeba v Británii na ten D-Day, aby padali na tu německou kontrolovanou francouzské straně. Takže potřebovali hodně padáků, nebylo hedváby, takže muselo se něco dělat. Na koho se obrátilo? Na chemiky. Je to zajímavé tohle, viď? Když je nějaký problém, chemika. No a
Takže oni obrátili na chemici a bylo tam jeden z nich, který se jmenoval Wallace Carruthers. A on byl velmi zajímavý, on působil v Americe, Američan, a on byl svým způsobem genius, má i svoji smutnou stranu jeho život, ale on vzal tato výzva, jak najít polymér, který opakuje si ty vlastnosti hedváby, ale který se dá vyrobit z běžné dostupné výchozé chemické sloučeniny. A jeden den po mnoho let vyzkoušený přišel na následující. Já vám rád ukážu. Já budu potřebovat. Můžu tady trošku víc světla možná? Jo. OK. Tak a tohle je vlastně první takzvaný syntetické polymér, který nemá nic společného s přirozená výroba. Zatím jsme měli ty polymery, které sice byly inovace, vždycky byly přirozená polymér, který jsme dělali nějaký chemickou úpravu. Ale tohle je čistý syntetické polymér. A on používal dvě molekuly. Každý molekul má v sobě 6 atomů uhlíku. Atom uhlíku. A na konci tato řetěz 6 atomů uhlíku, v jedné molekuli, který mám zde, na konci těch řetěz 6 atomů uhlíku je aminovou skupina, to je NH2, který můžete představit jako jakýsi malý ručičky. Takže já to naleju. Tady jsem přidal jenom trošku potravinskou barvu, aby to bylo vidět dobře. Takže vzniká se červenou barvu. A to dávám do skleničce. Takže to je jeden z náš monomérů. Ano. A druhý monomér, to je rozpustění v vodě, tak to je skutečně malé množství toho látku. A druhý monomér je rozpustený v cyklohexan, to je organické rozpuštědla. A každý molekul také má 6 atomů uhlíku v řetězech. A na konci mají carboxylic acid groups, takový kyselinná skupina na konci. A jak vidíte, když budu to velmi opatrně nalít nad tím, a tvoří se tak dvě vrstvy. Musím být opatrný a musím soustředit. OK. Vidíte je? Takže dolů tady, odsud sem, máme tu vodní vrstva. To mi zkusí jít trošku vejš, trošku nadhledem, trošku nebo rovnou, jo, takhle. Takže máme, dolů máme vodní vrstva, takže to je především voda, tam jsou rozpustení molekuly, každý molekul 6 atomů uhlíku na konci NH2. A na horní vrstva, to je v cyklohexán, organický rozpuštědla, a tam jsou molekuly taky 6 atomů uhlíku a na konci ručičky COOH, COOH. A ty ručičky z těch dvou jiný vrstvy v těch molekulách, ty ručičky mají se rádi. Takže máme jeden molekul, který má ručičky, druhý vezme ta ručička a tvoří další a další, další, další. A pomocí toho vytvoříme polymér. A když se podíváte velmi ještě jednou, Tomi, jestli dostáváš tam na tu rozhraný, je to trošku, jaký si vybírá jako mrak, tam začíná ten proces polymerizace. A teď se podívejte. Já se vezmu opatrně z toho rozhrané vrstvy ten polymér a přitáhnu ho ven.
A jak vidíte, jakmile začínám tahat tato polymer, tak mezi vrstvama stále se tvoří ještě víc toho polymeru. Takže tahám nyní mnoho stovky tisíce milionů molekul, které jsou takhle připojeny jedno na druhého. A teď, když budu patrně, ještě tady, jak vidíte, vytvoříme syntetický polymer. Musí vytvořit ještě. A tato polymer se jmenuje nylon. Nylon byl první syntetický polymer. Jak vidíte, už to jde krásně. A když to budu držet tady, upsi daisy, nebo dám to sem, velkou výhodou tato polymeru, jak vidíte, je, že tvoří takový vláken. A podívejte, kolik tam je. Já můžu tahat toho vláken, já budu tahat, až dokud jako nespotřebuji všechny ty látky. Rozpustěný v těch dvě vrství bylo opravdu jenom miligramech materiálu. A jak vidíte, když ty molekuly se zvětšují z neviditelný monoméru do viditelný polyméru, tolik ta chemie vlastně je. A tato, prostě je to úžasný, že? Podívejte, jak to jde. To je tak velký, to. Tahám ještě toho, je spousty k ten nylonu. Představte si být Wallace Carruthers, když to dělal poprvé. Představte si být být majitel toho nového know-how, prvního syntetický polymer. Představte si jeho, co prošel mu hlavu. Jak viděl něco takového a věděl, že to má. Že má řešení. Že jeho chemie bude lidi jako Michael Lonsberg, kdo budou přednášet o chemie a budou ukázat to, co viděl on poprvé. To asi musím představit. Jako ještě tam zbyde jako dost. A jak vidíte, tyto krásní vláken nylonu, že jsou velmi, velmi, velmi pevné. Snažím se opravdu roztrhat a to nejde. Takže máme molekul polyméru, které umožňuje, nebo který je silné, zároveň ještě velmi lehoučký a velice efektivním způsobem nahradil hedvábný. Ale víte, děkuju. Ale nylon nejenom byl pro padáky, jak víte dobře, že i fungují krásně pro ženských punčukači. A to je zase, to je nylon 6-6. To znamená, že máme monomer A, 6 atomů uhlíku v tom řetězek. Monomer B, další šest atomů uhlíku, další šest atomů uhlíku. To je nylon 6-6 a má vynikající správně vlastnosti, lehoučký, takový velmi hladké polymer, vynikající pro nylonky. Ale, a to je, co je krásně o syntetický polymery, my chemici můžeme s tím krásně hrát. Pak, když necháváme ty ručičky to stejný, ale změníme počet atomů uhlíku v těch opakující se řada molekul, tak nále měníme se vlastnosti. Když místo 6, 6, 6, 6, 6 máme 6, 8, 6, 8, 6,
8, 6, 8. Mění se ten typ nylon, je to tvrdší, silnější a úplně perfektní pro zubní katarčky. Takže ten polymer je taky nylon. Když budete čistit zuby, můžete vzpomínat na Wallace Carruthers a nylon 6.6 a pak další prostě ty chemické. Představte si jako tu chvíli, že zjistili, že před sebou je opravdu obrovský úrodná krajina, nedotečná, který nikdo neexploroval. A měli to před sebou. Že může dělat mnoho věcí. Místo, tak může, co si stane, když máme 6, 10, nebo 12, 8, a nebo než řetězek atomů uhlíku, dáme tam kruh atomů uhlíku. Co se pak stane? Máme kevla. Nejtvrdší prostě polymeru, který se používá pro sportový auto, když jako ty kevlovou obleky, které jsou velmi odolní vůči oheň a velmi odolní vůči tření. Když místo řetězek 6 atomů máme kruh 6 atomů. Teď dneska existuje tolik variantů, jak jsme schopni vymyšlet a vytvořit v laboratoře. Například na podobné systému máme kruhový šestý atomový uhlíkový systém, který umožňuje tato polymer, jestli poznáte tato polymer. Ano, je to polystyren. A polystyren vidíme kde? Ve stavebnictví, ano. Máme toho hodně. Bohužel, boudík zase, to je zajímavý vůbec životní příběh, že tato polymer je lehoučký, zase silný, má spousty přínosné hodnoty, ale zároveň je problém, že to je extrémní stabilní, extrémní stále, což tato kousíček třeba se bude potřebovat naše planetu 100 000 let, aby se to rozložil. Takže její stálost je zároveň přidanou hodnotu a zároveň výzva, problém pro nás. Což se často stane v chemii, v jakýkoliv druh život. Jo, jako jsou výhody, nevýhody, neexistuje úplně, kde každá součást je výhodné, je výhoda, každá součást, nebo neexistuje žádný nevýhoda. Takže je to něco, který je v procesu, který my musíme vymyslet lepší systémy. Protože ten polystyren je skutečně všude, jestli budeme nést domů nějaký čínské takeaway anebo další. Ta polystyren je opravdu všude přítomná. Tak my potřebujeme, aby jsme to nějak našli systémy nebo procesy, které pomáháme naše životní prostředí, aby jsme dostali ten polystyren zpátky a nějak to znovu využít. Já mám kavičku rád například a to je moje speciální chemickou kavičku, protože tomu říkáme kavičku bez dna. A možná bych vám ukázal, že to je skutečně kavičku bez dna. Když vezmu tento kus polymeru, polystyrenu a dávám do mé hrnek z kávy, vidíte, že skutečně nemá žádný dna. A to můžu klidně opakovat. Já myslím, že ještě je tam trošku místo, abych dostal víc toho polystyrenu do mé speciální kávu hrnek bez dna. Si myslím, že ty brdě. Ještě tam jde víc, si myslím.
No. A jak vidíte, zase pomocí chemii nebo magie, já nevím, co je co vlastně, že dokážeme něco dělat z toho polystyrenu. Já tady si myslím, že ještě mám víc. A velký kus. A to je jeden způsob, co můžeme vlastně dělat z polystyrenu. Můžeš mi zavolat, já přijdu svým hrnek bez dna a zmizíme toho polystyrenu. Samozřejmě, to není žádný magie, možná teďka vidíte, tam mám šikovní kapelinu, jmenuje se aceton, to je podobný, jako když maminka se odstraní od nechty něký barvová, to je aceton, to je rozpuštědla. A polystyren se velmi dobře rozpustí v acetonu. Takže v skutku ten kousíček polystyrenu, který se používá při, na stavební, je toho podle mě velmi málo. 28% si myslím toho celý objekt, nebo celý předmět, je pouze vzduch. Takže jenom uvolňujeme vzduch a polymer se rozpustí. Pamatujete si, kolik materiálu máme v malém množství těch monomerů tady. Takže zase velký, malý, když budeme rozumět něco, jak ta chemie funguje, můžeme dostat něco, který je objemové velký do menší množství. A když máme tu ten roztok polystyren, z toho roztok polystyrenu můžu dělat zajímavé věci. Například. A teď vám něco ukážu z mého laboratoře. Já bych potřeboval úplně tma. OK. Tak mám tady dvě roztoky z mé laboratoř. A tyto laboratoř, ten roztok, který mám, jednak tam je polystyren, který je rozpustěný v tom, to je bezbarevný a nedělá nic zajímavého. Ale potom mám i další molekuly z mé laboratoře. Molekuly, které jsem sám vytvořil, to jsou molekuly boránu, bor a vodíku. A ty umějí něco zajímavého s UV zářením. Takže když tam dávám na bios trošku energii UV záření, tak náhle začínají svítit. Je tam fluorescence. Co se vlastně tady děje, je, jestli to mi, jestli můžete poprosit, až máš chvíli dát trošku vodu ořát. Tak možná dáme světlo, ano, dolů. Takže v oba případě tam jsou molekuly těch boránů a v té molekuly boránů, tam jejich vnější elektrony mají svůj prostě pohyb a když jako dávám tečka jako bez UV, to asi takhle, a když dávám UV zářený, tak jako se ještě rozpohybujou. A když jsou opravdu rozpohybovaní, tak tomu říkáme, že jsou vzrušené, jsou v vzrušující stavu. A v tom vzrušené stavu oni se od sebe pouštějí foton světlo. Taková optický jev, fluorescence, můžeme ještě dělat zajímavé věci v tom, že když si vezmu tadlesta, a mám tam ten polystyren rozpustní taky. A když to naleju do nějaké formě a nechávám ten rozpustědla odpařit se, tak získávám takovou materiálu pevné, který vlastně mám tady. Já musím... OK, zase opakuju, takže já si vezmu ty zázrační molekuly z borány a tam rozpustím i ten polystyren, pak to naleju, nechám to vyschnout a získávám tohle. Co říkáte? Děkuju. Tak jsem to věděl, že někomu budu se líbit. Ale samozřejmě, to není jakoby jenom kus
kus polystyren vlastně, ale má to, uchovává ty zajímavé světelné efekty. Takže když na tom svítím se UV laserem, tento polymér, který má jenom malé množství, už nejsem to já. No a tak to můžu na tom samozřejmě, já nevím. No, tak molekuly se najdou svou pozici v tom polymér, takže na daný plochu toho polyméru ten polymér vytvoří takzvaný ten matrix. To znamená, že to je ta celá půda. Jako to je půda úrodná, kde ty molekuly, které dělá něco zajímavého se světlem, se sami uspořádají různě od sebe vzdálenosti, a nevím, desítky nanometrů. A to stačí k tomu, že tam je vždycky dostatek pokryté povrchu, aby jenom jeden gram svítící se látky by stačilo, aby vytvořil taková plocha, kde můžeme dělat různě zajímavé věci. Takže to je další věc, který můžeme dělat. Teda se polystyren starý, který nikomu nechce, můžeme to rozpustit, dávat tam nějaké jiné molekuly, přidávat tam tím pádem hodnotou a získáváme něco zajímavého. OK. Čas teče, ale ještě mám, já jsem představil předtím tady Tomáš Vacek, můj kolega a přátel, jestli můžeme ještě jednou poděkovat Tomáš Vackovi. A toč to na sebe na půlku, ten kameru. A Tomáš je jako já, tatínek tří dětí. A já kongratuluji, že ještě on, jeho dceruška nejmenší je pouze taková miminko a díky ní mi dala toto nádherná chemie. Dětský plénky. Takže já děkuju Lucinku. Nejsou pokakané, jsou ještě čisté, ale chtěl jsem vám ukázat nějaký věc, že v tom je taky nějaký polymer technology, jestli jste věděli. Když se vezmete, já nevím, jestli máte třeba doma nějaký miminko, nějaký segra nebo brácha, který ještě nosí plénky, možná babička nebo děda taky nosí plénky. A když vezmete ty plénky, čisté plénky, a když trošku to, ano, otevříte, vevnitř je vata, bavilná vata, ale tu vatu má, když to vezmu trošku, vidíte to, jak to takový sněží? Vidíte ty, je to vidět? V světlo. Tady já to vidím dobře, vidíte taky? Ne, jo, ne, jo. Ještě. Vidíte tohle? To? Jo? Malinký, ty malinký. Tak to je polymér. A tato polymér mám i zde. A tato polymér má opravdu zázrační vlastnosti. A hlavně má slouží k nesledující. Takže mám tady, já jsem vzal dvě plinky a já jsem to protřepal z toho dvě plinky, tato prášek. A totiž ten polymér má vlastnost, že když na tom nalijeme vodu, ta voda se pohlicuje a zůstává suché. Tam dám ještě víc vodu. Zase. Suché. Můžu přidat vodu. Takže samozřejmě v reálu nejedná se o vodu, ale o čurání. Takže miminko čurá
A tato polymér do sebe to pohlicuje. Tato polymér dokonce do sebe dokáže pohlicovat až 400krát svoji hmotnost v hmotě vodu. To jsem lelil hodně, hodně, hodně. A jak vidíte, pořád máme suché, pevné látku. Takže další zajímavé zázrační vlastnost, které ty velmi dlouhé velké molekuly mají. OK. Možná úplně na závěr bych vám ukázal, mám tady nějaký napojený. Jeden z těch nejdůležitějších polymérů. Když koukám, měním se slajdu, tady jsou ty plenky, to je hezkoučky, že jo. A samozřejmě dítě jsou produkt naše genetické informace, které přidáme mezi maminku a tatínek. A cokoliv živýho má svůj DNA. A DNA je svým způsobem taky polymér. A tady vlastně budu vám ukázat, jak můžeme i vidět polymér DNA. Tady mám banán, tam čušku vody, čušku víc. A přidám tam trošku sůl, aby jsme rozbouřili ty buňkové stění. A to budu rozmixovat. Rozmixujeme tady zde. Výborně. A pak do toho ještě přidám trošku jár. Ten já ještě lépe rozbije ty buňkové stění a uvolňuje do naše roztok, naše vodní roztok, molekuly, dlouhý polymerický molekuly DNA, který obsahují mnoho miliardů atomů a který kóduje, který funguje jako velkou knihu recepty různých organických molekul, který tvoří vás. A když to budou chvíli rozeřát, takže když to dávám třeba sem a OK, jak si, aby to bylo trošku teplo na chvíli, takže tvořím teplou vanu. Tady takto. Teplou vanu. Přidám můj banán takhle. Nesmí být příliš teplo, takže ještě trošku studené vody, aby bylo. Aby to nebylo moc. OK. Ano, takže zatím se já míchám, vám vyprávím, že jak ty možná nejdůležitější polymer pro nás je zase přírodní, to je naše DNA, které kóduje naše existenci, které vytvoří, které funguje jako kniha mnoho recept pro organické molekuly, který umožňuje všechny naše činnosti. A v vodě je to rozpustné, takže když potom já vezmu ale něco, v kterém není rozpustný, a to je alkohol, ale ten alkohol potřebuji ještě ochladit, takže když já vezmu dám tohle to pryč, potřebuji něco chladný, tam trošku dusík. Jo. OK. Tolik alkoholu, nechám to alkohol v lázně ze dusíku, ač se krásně ochlazuje. Zatímco ještě míchám naše banán.
OK. A teď, jestli vidíš, že na kameru dám dolů, tak přidám opatrně naše banana. Plný kousky DNA. Ještě ochlazuju alkohol. Takže DNA, zatímco je rozpustní v vodě, v ochlazené etanolu nebude. Tak doufám, když budu štěstí a chemický bouve mi přát, když naleju opatrně alkohol navrch. Jo, už to vidět. Jo, je toho hodně. Když se podíváte na kameru, vidíte ta taková bílá hmota, to je DNA. A DNA z banána má, vy máte asi 50% stejný DNA jako banána. Čili jsme docela blízky, jo? 50%, takže ta genetický koudování, my sdílíme asi 50% z banana. Teďka ještě víc toho chladní alkoholické vrstva jede. A když budu opatrně... Tady je DNA. Tak jo, takže dámy a pánové, já jsem dneska chtěl vám ukázat, jak jsou věci na nanoscalu tak malý, tak i velký. A oba, tak ty malý, tak ty velký, mají různé vlastnosti, které nám něco nabízí. Pouze naše poznání těchto molekul umožňuje jejich využití, který dává nějaký smysl. Stále naše dovednosti je pouze povrchové, aby jsme je geniálním způsobem využili. Stále a čím dál tím více vyskytne nové problematiky, nové výzvy pro mladé, talentované, prospektivní lidi, kteří mají v sobě ta chemická vášen, kteří budou řešit třeba co s polystyrenem navíc, co s polyetylenem navíc, kteří budou řešit oxid určitý v naše atmosféru, kteří budou řešit nedostatek kyslík v naše mořích, nebo kteří budou řešit různé jiné věci, nebo explorovat nových planetů v vesmíru, které budeme najít stopový množství týto různých molekulů. Tak já vám přeju krásný zbytek týden vědy a techniky. Pokud budete chtít, můžete mi ještě vidět odsál vedle v pátek při Echoes, Famelabs Echoes. Budeme mít ty nejlepší přednášející ze celého svět v soutěže Famelabu a oni budou mluvit vedle. Já tam taky budu, takže doufám, že i v pátek se uvidíme. Přeju vám krásný den a děkuju.